Jak zajistit ekonomiku v České republice tak, abychom opustili ony častokrát kritizované montovny, aniž bych se chtěla těchto výrobních podniků jakkoliv dotknout? A jakou roli hrají lokální podnikatelé? Do jaké míry můžeme právě i ze strany státu či poslanců na pomoci rozvoji lokální či regionální ekonomiky? Co znamená, když se zavede i v menším místě centrum, které má podpořit rozvoj podnikání? I to budou otázky dnešního rozhovoru Ekofinu. Hostem ve studiu je místopředseda hospodářského výboru parlamentu České republiky, poslanecké sněmovny, pan Martin Jiránek ze strany Piráti. Dobrý den. Dobrý den. Řekněte, podnikal jste někdy vy sám? Já jsem vlastně skoro nikdy jsem nebyl zaměstnán pár měsíců, celý svůj život vlastně podnikám. Řekněte, co bylo pro vás nejobtížnější a co naopak nejjednodušší? Nejobtížnější, nejjednodušší. Tak pokud odhlédnu od toho, že samozřejmě člověk musí dobře odpracovat svůj nápad, musí to oběhat a tak dále, tak v určitých chvílích pro mě bylo nejtěžší hledat tu motivaci, protože to samozřejmě na každého podnikatele občas padne takový ten, proč já ráno mám vstávat z postele, dneska se úplně nedaří. Takže jako pracovat vnitřně na té vnitřní motivace bylo velmi obtížné. A co bylo nejjednodušší? No vlastně na tom podnikání nic moc jednoduchého není, ale spíš co na tom bylo nejlepší. A nejlepší byly samozřejmě ty zpětné vazby od zákazníků nebo třeba od kamarádů, že se něco povedlo, že ta služba je dobrá, že je dobrý výsledek, že třeba my jsme dělali internetové stránky, grafiku, takže když nás zákazníci pochválili, že ty webovky zvýšily třeba tržby nebo jim dosah jejich produktů se rozšířil. Takže vlastně radost. Ano, přesně tak. Je vlastně o tom to bylo. Jo, ty peníze jsou tam samozřejmě taky důležitý, ale vždycky byly až jako druhý pro mě. Pro mě to, že se na mě někdo prostě ráno podívá a řekne, hele, to jste mi dal dobrou radu, to jsme nastavili správně, tak to pro mě bylo daleko cennější, než to, že jsem mu pak poslal fakturu a on mi za to zaplatil. Vy jste poslancem za Královéhradecký kraj, také se tam pohybujete v komunální krajské politice a v Trutnově, odkud jste byl hybatelem, iniciátorem založení Centra inovací a podnikání. Řekněte, jak může v Trutnově, aniž bych se chtěla města tohoto typu jakkoliv dotknout, vůbec fungovat takové centrum? Já si myslím, že může fungovat i v daleko menších městech a mělo by fungovat. Trutnov má 30 000 obyvatel, je vlastně druhý největší město v Královéhradeckém kraji. A když jsme si dělali analýzu, tak jenom malých podnikatelů je ve spádové oblasti asi 11 000. To znamená to, že v takovémto regionu vznikne centrum, které se vlastně podnikatelům nějakým způsobem věnuje, je podle mě vlastně nezbytné a měly by vzniknout po celé republice. Jaké byly konkrétní akce tohoto centra, když říkáte podnikatelům se věnuje? My jsme to měli postavený na základní myšlence postavit inkubátor, to znamená pomoc těm úplně začínajícím. Takže hnedka na začátku jsme získali několik klientů, kteří zvažovali, že budou chtít třeba otevřít nebo začít šít sportovní oblečení a nějaké další podnikání začínalo a vlastně prováděli jsme je tím procesem zamyšlení se nad tím, co je vlastně to podnikání, jak oslovit správnou cílovou skupinu, jak tu cílovou skupinu vůbec najít, rozmyslet si, kterým směrem třeba půjde ta propagace, jak zefektivnit výrobu a tak dále. A tyhle inkubátory dost fungovaly, ale zjistili jsme, že jsou jako velmi časově náročný. Je ta práce. Kdo financoval takové inkubátory, by financoval, když říkáte, lze to využít a mělo by to být i v dalších místech České republiky? My jsme to na začátku financovali, nebo takhle, já jsem to financoval sám svým časem, i kolegové do toho věnovali kupu času, takže já jsem vlastně za 2 roky, co jsem tam byl jako velmi aktivní, tak jsem si z toho nevzal jedinou fakturu. A dělal jsem to prostě, protože jsem chtěl, aby se to rozjelo. A poprosili jsme zhruba půl roku, potom jsme domluvili, řekněme, takovou menší dotaci z města, takže jsme měli trošku na nájem jedné kanceláře a přispělo nám město na sekretářku, ale jinak samozřejmě částečně si to platili i ty podnikatelé. Do jaké míry považujete za riziko to, že jsme, jak někdy trochu pejorativně býváme, označováni tou republikou rovná se montovnou. Ale přiznejme si, že tyto společnosti prostě tady zaměstnávají řadu lidí, odvádějí daně, přesto možná v rámci struktury ekonomiky v porovnání s jinými státy, tam může být nějaký ten, řekněme, rizikovější faktor.
Tak já to asi řeknu jako úplně na rovinu. Problém je, ve chvíli, kdy budeme, kdy zůstaneme ve struktuře této ekonomiky, kterou máme, tak si můžeme o přiblížení se k Německu nebo k Dánsku ve mzdách jenom zdát. Samozřejmě, na jednu stranu, a to chválím, vlastně ten výstup, máme velmi nízkou nezaměstnanost. To je určitě dobře. Prostě i lidi, kteří třeba v době krize, před těmi 9-10 lety neměli zaměstnání, tak teď vlastně de facto pracuje každý. Co na druhé straně ti, kteří zoufale zhánějí pracovní síly a jsou nešťastní a jsou naopak, řekněme, jistými kritiky té téměř nulové nezaměstnanosti? Jednoznačně. My jsme... Bohužel ta ekonomika se přehrála. Díky tomu, že byl opravdu zájem, hlavně z Evropy, protože vývoz do Evropy roste víc a víc, rozjel se automobilový průmysl po té krizi a tak dále, tak u nás se samozřejmě víc a víc rozjela ta, tak řekněme, ta montovací výroba plus další podnikání. Problém prostě je v produktivitě. My na počet zaměstnanců a počet času, kolik oni stráví v práci, vyrobíme té koncové přidané hodnoty mnohem méně než Německo. To znamená, ne, že by naši byli méně pracovití, naopak Češi pracují víc než Němci, ale díky tomu, že u nás velká část firem je uprostřed toho hodnotového řetězce a dodávají třeba do nějakých německých nebo francouzských firem, tak si můžou říct svou marži třeba jenom 3-4%. No a když pak dodají ten volant, když to zjednoduším, do toho BMW a to BMW si nakonec dá cenu 20% na to auto, tu marži, tak oni samozřejmě z té marže můžou své zaměstnance zaplatit. Když to u nás za ty 3% za ten volant, ten podnikatel samozřejmě nemůže zvýšit mzdy na úroveň německých, protože tam ty peníze nejsou. A to je to riziko. Byl byste zastáncem nějaké formy regulace ze strany státu, jste poslancem poslanecké sněmovny, a nebo se domníváte, že právě zásahy do tržního prostředí se mohou ukázat v jiném světle, poněvadž i montovny, přistoupíme na tento termín, vznikly jako reakce na investiční pobídky, to znamená peníze daňových poplatníků, které pro tyto společnosti šly, a leskly oprávněná kritika místních firem, že jim nikdo nic v tomto smyslu na nic nepřispěl. Ano, tam je ten systém investičních pobídek, se mi vlastně z dlouhodobého hlediska nelíbí, právě proto, že umožňuje těm firmám s pobídkami v daném regionu přetáhnout, řekněme, ty nejschopnější síly, ať už třeba v těch dělnických profesích, ale hlavně třeba ten vyšší a střední management, tak díky tomu, že z nich třeba nemusí odvádět ty daně, tak jim můžou nabídnout vyšší platy a tím pádem ty lidi přetáhnout. Takže chápu oprávněnou stížnost mnoha českých podnikatelů, když mají reálnou zkušenost s tím, že jim zaměstnanci přešli k tomu, co dostal tu pobídku, protože jim mohl nabídnout něco víc. Pokud nejste tedy zastáncem nějakých zásahů ve smyslu regulací do ekonomiky, tak jak byste chtěl napomoci tomu, abychom změnili strukturu ekonomiky právě i se perspektivou nejen do budoucna, ale i vyšších mest a dalšího? No, tohle je vlastně úplně nejdůležitější otázka a nejsložitější otázka, kterou si kladu poslední roky. Ptám se na to mnoha lidí a vlastně reálně jsem ještě nedostal od nikoho nějaký rozumný, racionální návod. Tady máte, dejte ročně 100 miliard na tohle, na tohle, na tohle, za 5, za 10, za 20 let se stane tohle, tohle. Ono se to zkoušelo v různých státech, různé státy prošly tímhle tím systémem, řekněme, z chudé ekonomiky na bohatší ekonomiku, nebo levné ekonomiky na ekonomiku s přidanou hodnotou, různými způsoby. A pak se ukázalo, že když jiný stát skopíroval to, co dělali oni, tak to třeba u nich nefungovalo. A co například podpora vědy a výzkumu, na kterou potom navazuje samozřejmě i vznik společnosti, ovlivní to i školství, ovlivní to i inovace. Pokud my máme 1,9% z HDP jako ideál, ke kterému opravdu se neblížíme, a podíváme se na sousední země Německo či Rakousko, tam na vědu a výzkum jsou dávány 3% z HDP. Není to zrovna odpovědnost zákonodárce, byť opozičního? Jednoznačně, jednoznačně. Tohle jsou samozřejmě všechno věci, které primárně dělá vláda. Na to jsou ty projekty, musí se připravit ta podpora té vědy a výzkumu.
Ono to zase všechno souvisí, když to řeknu, s tím, že ve chvíli, kdy Němci mají v rozpočtu přebytky díky tomu, že stahují, řekněme, to bohatství z jiných států k sobě a od nás ten odliv je v řádu stovek miliard ročně, tak i tohle jsou třeba ty drobné peníze, které my zase nemáme, nebo ne drobné, ty velké peníze v tom rozpočtu, které chybí. A my bychom je mohli dát na tu vědu. Takže já na jednu stranu cítím, že to, že nám odchází ty peníze, nám snižuje jakoby možnosti investovat tolik, jako třeba to dělají jiné státy. Na druhou stranu je to o prioritách. To znamená, pokud my budeme dělat věci typu levné jízdné, tak je to sice fajn pro ty dané voliče. I voliči Pirátů jsou rádi, že se prostě v létě rádi projedou. Přesto, pane poslanče, kdybychom si prošli rozpočet, začal jste levným jízdným, mohli bychom pokračovat dalšími sumami. Troufám si tvrdit, že například milionové částky jako mimořádné příspěvky na nejrůznější i neziskové společnosti pravděpodobně příliš systémové nejsou. Vím, že v rozpočtových číslech jsou to marginálie. Otázka je, kolik bychom těchto zdánlivých marginálí, a vy zmiňujete třeba bezplatné jízdy, a kdybychom šli opravdu kapitolu po kapitole, přinejmenším leckdy velmi diskutabilní i dotační systémy, zda bychom náhodou se k nějaké zajímavé cifře nedostali. Já vám dám, zkusím trošku jinou zajímavou cifru. My jsme se o tom bavili s naším předsedou Ivanem Bartošem, který si na to dělal nějaké analýzy, a vlastně z těch analýz nám vyšlo i z pohledu třeba Estonska, Finska, kde digitalizovali opravdu hodně, že pokud bychom náš stát digitalizovali na úroveň Estonska, tak ušetříme v rozpočtu 100 miliard. A to jsou už částky, které, když bychom řekli, dáme na vědu, tak budeme jeden z A kde to tedy vázne? No, vázne to... To, kdybych věděl, tak vám to hned řeknu. Problém je, že státní správa nějakým způsobem funguje. To, že já to uvedu třeba například Estonska. Posledních pět premiérů, já jsem si na to dělal analýzu, v průměru posledních pět premiérů v Estonsku bylo pod 40 let, nějaké 34, nějaké 35. To jsou lidi, kteří už vyrostli na tom, že chápou, jak vlastně funguje moderní svět, digitalizovaný svět. My jsme vlastně neměli za celou dobu ještě premiéra, pro kterého by byl moderní digitální svět vlastně i vnitřně tím, jak on přemýšlí a funguje, tou prioritou. A to je to, že ve chvíli, kdy na to nedá prioritu, řekněme, ten premiér, netlačí to tou silou i třeba do nějakých ministrů, anebo nenajde si ministry, pro které je to priorita, tak to pak jako na jednu stranu nejde z toho vrchu. No a ze spoda je samozřejmě ohromný odpor určité části úředníků, kteří prostě umí to, co umí, to, co teďka funguje, je to fajn, já ty změny jako vlastně ani moc nechci, mě vyhovuje to, co je, já to umím v tom systému. A jaké jsou možnosti pro vás z opozičních lavic? My jsme teďka prosadili, a byla na tom naštěstí shoda vlastně v rámci celé sněmovny, tu digitální ústavu. To znamená to, že do 5 let by se měla celá republika a celá vlastně administrativa a byrokracie republiky směrem stát občan přehodit do systému, že vlastně všechno, co půjde, co by republika chtěla po občanovi, tak půjde udělat online. To je vztah veřejná správa občan. Když se ještě vrátíme k podnikání, k situaci podnikatelů, hovořili jsme o vlastně i lokálních, regionálních možnostech. Ano. Vy také jste se vyjádřil, že jste pro podporu lokálních podnikatelů tak, aby ustáli ten tlak nadnárodních řetězců a korporací. Ano. Do jaké míry se domníváte, že v tomto smyslu zafungoval onen živnostenský balíček, který je diskutovanou, představenou záležitostí ministerstva průmyslu a obchodu, a do jaké míry jste s jeho obsahem spokojeným? Tak, on úplně ještě jako nezafungoval, že tam jsou ty věci, jednotlivé části. Ano, tak hodně z těch věcí vlastně je teprve v plánu, že se udělají v roce 2020, 2021 a tak dále. Ta myšlenka v základu, ten balíček, samozřejmě dobře, většina z toho je jednoznačně potřeba, mluví se o tom třeba 5-10 let, teď se s tím hnulo, je to fajn. Je vidět, že i když to vlastně řešíme i třeba za Piráty v hospodářském výboru, nebo to tlačíme v podvýborech pro digitalizaci, pro podnikání, tak je vidět, že i tenhle ten tlak tomu pomáhá. Jo? Takže
Celkově ten živnostenský balíček lze v základu vlastně pochválit. Třeba ten PES, hospodářský komory, nebo to Business Info. Já vás přeložím, je to PES, je v podstatě elektronická, právní elektronická celá soustava, kterou si může člověk přečíst. No nechávám stranou, kolik těch věcí, které se týkají, je, že by to možná četl dny a týdny, když bych chtěl opravdu se stát tím dodržujícím všechny možné věci. Ono tam je právě, jako to se mi líbí, jak to vlastně pan Zajíček z té ICT Unie s celým svým týmem vymysleli a je to vlastně něco, co dává logiku. To znamená to, že vy jako podnikatel se do toho můžete jednou zaregistrovat a předat tu činnost nebo ty aktivity v tom daném portálu třeba na svého účetního. Vy už se tím nemusíte zabývat a ten účetní akorát kontroluje, kdy mu ten PES nahazuje, tohle musíte zaplatit teď, tohle se blíží a tak dále. A vy akorát pak jednou za čtvrt roku se domluvíte s tím svým účetním nebo s tím někým, kdo to má na starosti, občas něco podepíšete nebo pošle se něco datovkou a tak dále. A už to frčí. To znamená, v základu ta myšlenka je dobrá a povedlo se to během těch let, kdy i my jsme na začátku jako byli v určité věci proti, tak to se povedlo vyjednat a teďka jsme se psem, krásná zkratka, spokojeni. Hovořili jsme o digitalizaci, nejen veřejná správa versus občan, veřejná správa versus podnikatelé, ale je to jedna z cest komunikace, je to jistý způsob infrastruktury. Druhý způsob infrastruktury je dopravní. Ano. Říká se, že když se nedostaneme z bodu A do bodu B a může to být tou či onou formou, tak je to vlastně velký průšvih. Co lze udělat z pozice místopředsedy hospodářského výboru, poslance, proto, aby se v tomto případě i firmám zjednodušil život? Teď mě jako opravdu, a ono mě ta reportáž utvrdila v tom, že to tak je, opravdu pro Českou republiku nemile překvapila ta reportáž České televize, která otestovala, jestli se z Ostravy do Aše dostane rychleji, když pojedou skrz republiku, nebo když to objedou přes Polsko a Německo. Vyšlo to bohužel rychleji přes Polsko a Německo. To znamená, to je jako velmi negativní reklama tomu polistopadovému 30-letému vývoji, že my jsme opravdu ve výstavbě těch dálnic. Nelíbí se vám, když otevřeme třeba 4 nebo 6 nebo 8 kilometrů nových dálnic ročně? Mně se líbí, že je vůbec otevřeme, ale když se pak kouknu do Polska, kde otevírají 50, 60, 80 kilometrů ročně, a když se kouknu, koukněte se na Wikipedii, tam mají takový GIF, který ukazuje po roce, jak přibývaly v Polsku dálnice. A co vy jako místopředseda hospodářského výboru? My jsme vlastně podporovali a kolega, já mám hlavně ty podnikatele a ty inovace, kolega Polanský má dopravu a opravdu je velmi aktivní v tom, protože připravoval různý pozměňováky a vylepšování, kdy se teďka připravovala ta úprava 416, zákona 416, to je takový malý liniový zákon, kdy se zrychlovaly některé stavby a tak dále. To je určitě super. A to se dá, ale vlastně z opozičních lavic nemáte tu sílu, nemáte těch 300 úředníků, kterým můžete říct, hele, připravte tohleto, my jsme tam vlastně já a asistent, kolega má svého asistenta a s nějakými dobrovolníky se snažíme něco dělat. Ne, že by to nešlo, ale samozřejmě děláme spíš menší krůčky, komentujeme něco, vylepšujeme drobnosti, ale věci typu stavební zákon samozřejmě musí připravit ministerstvo. To je... A víme, že ho připravilo a diskuse se zdá, že bude velmi ostrá a velmi plná emocí. Konzorcium firem, a to je závěrečná otázka, vyhlašuje nejabsurdnější byrokratickou přítěž. Právě administrativa je tou oblastí, která bývá z hlediska podnikatelů kritizována nejčastěji a dodejme, že i z hlediska třeba srovnávání renomovaných mezinárodních studií jsme na tom opravdu s administrativou, kterou zatěžujeme podnikatele, velmi špatně. Tak co bylo těmi největšími absurditami? Například exekuce zaměstnanců, kdy náklady za vyřízení nese firma. Ano. Druhá, bezpečnost práce v rámci home officeu. No a třetí byl ten stavební zákon, který jsme teď lehce zmínili. Co na to říkáte, na ty byrokratické přítěže? Co na to říkáte a co s tím můžete dělat?
No, ty exekuce, to je opravdu velký problém. Když jsem se stal poslancem, tak mi během pár měsíců přistálo několik informací od větších podnikatelů z regionu, který právě zdůrazňovali to, že ta zátěž finanční, administrativní, když k ním přijde zaměstnanec, který je v exekuci, co všechno ta firma musí najednou začít dokladovat tomu exekutorovi, dalším úřadům, je to opravdu jako velký problém. A myslím si, že na tom dělá kolega Kolařík. Myslím si, že základní problém je ten, že jsme se s tím prostě... My víme, že ty exekuce tady začaly vznikat někdy v roce 2005-2006. Ten nárůst byl enormní. A je fakt jako, jak bych to řekl, tristní, že za 15 let od té doby se vlastně s tím zatížením podnikatelů, i když na to upozorní dlouhodobě, vlastně nic nedělalo. Jo? A já si... Třeba v regionech, kde je vyšší ta míra exekucí, ne v Praze za stolik, že jo, ale třeba v pohraničí, tak tam a je to... A nějaká novela daného zákona nebo paušální odměna, není nějaké takové řešení, abychom si neopakovali, že jsou to nejabsurdnější byrokratické přítěže a vždycky neskončili jenom u toho konstatování? Tak, je to právě jeden bod toho exekučního balíčku, živnostenského balíčku, kde vláda chce... i pod tlakem, a což je dobře, té opozice, s těmi exekucemi něco dělat. Bohužel jsem zatím ještě úplně neviděl konkrétní návrh, protože oni tam mají, myslím, do roku 2021. A až něco bude, tak to budeme moc pořádně komentovat. Myslím si, že, nebo doufám, že to vláda vyjedná víc než ten stavební zákon. A co třeba iniciativa poslanecký návrh, alespoň této dílčí změny? Není problém se o tom bavit. Problém je, že my máme určitou zkušenost s tím, že něco připravíme a vláda to zařízne a pak si za půl roku řekne, že přesto to připraví. Přesto alespoň voličům řeknete, že jste něco v tomto smyslu dělali. My ohledně toho děláme. Pro nás je třeba velmi důležitá a myslím si, že to ocení i podnikatele, prosazení té teritoriality, aby... Nemuseli jezdit před celou republiku a bylo to zhluknuto, když to zjednoduším. Velmi zjednodušeně jste to řekla, ano. Tak ano. A druhý, bezpečnost práce v rámci home office. Tak a to je právě, tohle je ta hezká absurdita. Ty exekuce, to je spíš smůla než absurdita, ale tohle je taková ta hezká absurdita, kdy jeden zákon vám vlastně říká, že zaměstnavatel musí doma kontrolovat doma nebo pracovní prostředí, tím pádem, když chce někoho poslat domů na home office, tak mu to musí kontrolovat i doma. Pak máte listinu práv a svobod, kde vám to zase, která vám zase zakazuje vynikat do obydlí. Takže to je právě na tomto absurdní. Osobně si myslím, že je to nesmysl a je to zase jeden z těch zákonů, který bude nedodržován, jo, protože fakt si nedokážu představit, že budou lidé kontrolovat, kde má nějaký nebezpečný schod a roh. A není pak nejjednodušší v podstatě sáhnout do zákona a uvést, že výjimkou je home office, kde je to jaksi zodpovědnost zaměstnance? Jasně. Akorát, že tam zase, jako já jsem ty argumenty, tam zase oni měli úředníci nějaký jiný argumenty, je to fakt pane jako poslanče, diskuze složitá. Přesto, poslední závěrečná otázka. Ano. Říká se, kdo chce, hledá jak, hledá, jak to nejde. Ano. Co říct, že všechny argumenty, proč to nejde, jsou zajímavé, ano. A pak nastává ale, tak najděte, jak to udělat. Já to uzavřu. Tyhle drobné věci jsou sice absurdní a já jsem spíš takový ten, kdo se soustředí hodně na tu budoucnost. Takže třeba velká část mých aktivit je směřovaná k podpoře začínajících podnikatelů. Třeba teďka s MPO chystáme novou strukturu podpory inovačních center, které právě teďka jsou krajské. Já jsem tam prosadil, aby se dělaly ty regionální. Ta podpora, ta pomoc těm začínajícím podnikatelům, protože zafungovala tam velmi moje věta, kdy jsem řekl, že bych chtěl, aby i podnikatel, řekněme třeba z Broumovského Výběžku nebo z Krkonoš, měl stejnou možnost dostat se k nejlepším poradenským službám, jako to je v Brně, v Jihomoravském inovačním centru, které je v České republice nejlepší. A chtěl jsem prosadit, aby se vlastně tato síť těch center udělala pro celé republice, aby byla jako velmi kvalitní. A teď musím jako opravdu pochválit třeba náměstkyni Jirotkovou a
očka z MPO, se kterými na tomhle spolupracujeme. A tam je ta spolupráce, které já věnuju stovky hodin, opravdu velmi dobrá. A samozřejmě za spolupráce s Czech Investem. Tak to říká Martin Jirhánek, místopředseda hospodářského výboru, člen Strany Piráti. Já možná jenom dodám, že i začínající podnikatelé se ale budou setkávat s těmi nejabsurdnějšími situacemi, takže řešení těchto záležitostí je vlastně i pro ně. Děkuji za to, že se s námi byl ve studiu a přeji hodně zdaru. Děkuji za krásný rozhovor.